Čus lidi, a víte tu dalšího videjka, dnes to bude dalšího videjko ze hry Brawl Stars, ale dnes nebudeme hrát Brawl Stars, protože dneska to bude teorie a na YouTube jsem našel takovou malinkatou věc. A to když říkám malinkatou věc, tak to není malinkatá věc, protože když půjdeme na oficiální kanál Brawl Stars, tak tady mají nastavenou premiéru za 24 hodin 3. dubna 15.00. Bude to teda 4-minutová premiéra a říkají dva nový bravleři, tu na skinu a nový game mode, což se těším na nový game mode a rozhodně udělám za chviličku o tom teorii, jako to teoriu, o teorii, jak dělám teorii o tom, co by tam mohlo být a co by mohli přidat, tak já jdu udělat teorie a zatím čus.